Valašském Meziříčí se v rámci 20. ročníku festivalu Chaverut přátelství uskutečnila v zámku Žirotínu beseda s předním novinářem a reportérem Jakubem Sántou. Já se pokusím vysvětlit nějaký dějinný a kulturní a také náboženský kontext toho současného konfliktu mezi Izraelem a mezi Gazou, protože myslím si, že v tom má řada lidí trochu hokej, jak se říká, a vzhledem k tomu, že vlastně veškeré ty podmínky, které k té válce vedly, vedou řekněme 3, možná 4 tisíce let nazpátek, tak se pokusím udělat takovým letem světem za poslední 3-4 milénia. Beseda byla doplněna televizními reportážemi, mapami, řadou fotografií, ale především osobními zkušenostmi. Jakub Sánto žil v Izraeli 5 let a opakovaně se do něj vrací. Já jsem tam byl před několika málo týdny na cestě s panem prezidentem Petrem Pavlem, takže jsem měl možnost opět se setkat s několika přáteli, s řadou lidí a zároveň vidět alespoň tedy část toho bojiště, což samozřejmě byla velice smutná záležitost. První ročník festivalu Chaverut přátelství se uskutečnil již v roce 2004. Jaká byla odezva toho festivalu Chaverut přátelství v těch minulých letech? Byla docela velká, protože nic takového se tady nedělo. Dokonce ani v republice, dá se říct. Význam je ukazovat realitu, jak to skutečně s Izraelem bylo a je. Myslím si, že to je důležité, aby lidé měli opravdu dobré, správné informace. A také samozřejmě pak je ten duchovní rozměr. Besedu s Jakubem Sánto je možné zhlédnout ze záznamu na webových stránkách kulturního zařízení www.kzvalmes.cz. Příjemné jarní počasí provázelo velikonoční jarmark, který se uskutečnil v pátek 22. března na Valašsko-Meziříčském náměstí. Letošní velikonoční jarmark nám zahájil sezonu farmářských trhů a jarmarků. Je to krásná akce, na kterou se každý rok velice těšíme. Sortiment byl bohatý. Lákalo tradiční velikonoční zboží, malované kraslice, perníčky, zajíčci a zajíci všech velikostí. Chybět nemohli ani prodejci Tataru z Vrbového proutí. Prodávám ženské potěšení. Já tomu neříkám Tatary, ale ženské potěšení. Jaké děláte? 16-ráky většinou. No, to je s tím spodkem, košičkem a to je všechno. Prodejci a návštěvníci se do Valašského Meziříčí sjeli ze širokého okolí. Mezi stále účastníky jarmarku patří paní Marta Lajnertová, vedoucí spolku Anděl. Část výtěžku z prodeje věnuje spolek rodinám se zdravotně postiženými dětmi z Kelečska. My jsme na velikonoční jarmark připravili spoustu věcí, nových věcí, aby si lidé měli z čeho vybírat a musíme jít tak trošku s dobou, protože co se vyrábělo už třeba před 5 rokama už neplatí, takže jsme zase museli ze dřeva něco dělat. Prostě všecko možné, aby to přilákalo lidské oko. Zejména děti potěšila expozice dílny u Beránka z Bludovic u Nového Jičína se živými ovečkami. Svátky jara se ve Valašském Meziříčí rozhodli přivítat vyzdobeným náměstím a přilehlým zámeckým nádvořím. K atmosféře velikonočního jarmarku přispívá i výzdoba, na které se podíleli žáci našich škol a taky odbor rozvoje města. Koupili jsme polystyrenová vejce a nechali jsme je pomalovat a postupně každý rok přidáváme nová do prostoru, jak náměstí, tak prvního nádvoří zámku Žerotínu. Něco kouzelného. Je to opravdu pěkné připomenout si tu tradici a ty zvyky, které prostě pořád někdo dodržuje tak, jak má. Kraslice máte nádherné, pěkně to nazdobené, suprovní. Další jarmark, tentokrát Květinovi, se na Meziříčském náměstí uskuteční v pátek 17. května. Slavnostním nástupem byl ve Valašském Meziříčí v sobotu 23. března zahájen 34. ročník memoriálu Miloše Bortla ve sportovní gymnastice. Je to taková vzpomínková akce na našeho bývalého výborného trenéra, který trénoval i naši olympioničku, paní Zdenku Dorňákovou Komrskovou, která je tady mezi námi, takže ji rádi uvítáme. Do dnešních závodů se přihlásilo celkem 15 oddílů, včetně domácí tělovýchovné jednoty. Máme přihlášených 130 závodnic v 8 kategoriích.
Slavnostního nástupu se zúčastnili významní hosté, kteří trénovali společně s Milošem Bortlem. Ozdobou byla přítomnost legendy světové gymnastiky paní Zdeny Dorňákové, účastnice olympijských her v Mnichově. Trénovala jsem tady, řekla bych, nějakých 5-6 let, protože pak jsem odešla do Prahy, do vrcholového střediska a to, co mě tady naučil pan Miloš Bortl, tak to jsem mohla využít už potom ve vrcholovém středisku. Závodnice soutěžily v přeskoku, na bradlech, kladině a v prostných. Po celý den přihlíželi závodům desítky diváků, především z řad rodičů. Meziříčský oddíl reprezentovalo 16 děvčat. Domácí prostředí jim opravdu svědčilo. Ve velké konkurenci gymnastky vybojovaly 7 medailí. Bronzovou medaili získali Meda Štursová, Eliška Šimíčková, Kateřina Adámková a Iva Husáková. Stříbrná pak skončila Stella Strnadlová a prvenství patřilo Ellen Markové a Anastázii Balažové. Určitě bych chtěl poděkovat všem tady organizátorům a sportovcům, protože tady předvádí krásné výkony, ale rozhodně bych chtěl poděkovat i všem rodičům, kteří vlastně vůbec vedou děti ke sportu, protože myslím si, že to do dnešního života patří a vždycky bude patřit. Organizátoři připravili pro nejlepší gymnastky řadu pěkných cen. V posledních letech zájem o sportovní gymnastiku mezi děvčaty roste. Dobré zkušenosti mají i trenéři oddílu sportovní gymnastiky ve Valašském Meziříčí. Máme v přípravce v současné době děti, které mají 4-5 let a máme tam 23 dětí. V současné době u nás trénuje a také jsme pustili zájmovou gymnastiku, kde máme 35 dětí na průřez celého věkového spektra. Příští ročník memoriálu Miloše Bortla se uskuteční opět za rok v březnu 2025.